que eres. Máme spojení? Nino, nespí? Pracuješ?
hodina má dlouhé vedení. Tak nic, tak až to. Přistáváme. Verunko, já se bojím. Počkej na mě. Kam jdeš? Budeš se koupat naha? Not important for you, no? Yeah. For you important big scratch. Yeah. I think so. Život psa. 48 hodin chčije a chčije. Chceš něco z toho? Dívej tam na to mango. Avokádo. Bychom mohli vzít. Kolik jste za mango? Avokádo. Avokádo. Ňam, ňamí. Jo? Todo me lo era que no. No, para que no pueda. Así. Chobotnice. Nemlu. Čum. Verunka jde z nákupu. No zrovna jak to začnu natáčet, tak nic nejede. Pršelo, mysleli jsme, že prší, tak jsme jeli na skutru. No. Pršli pěšky. Pěšky to tu je o život. Na levé straně stoka a žáby a na pravé straně auto. No dálnice takové. Místní. Ale jsou restaurace. Čeká. Neví, kde bydlíme, asi tak zabloudila, tak čeká. Nějaký rider, ten to položí. Nepoloží. Thank you.
restauračku a recepci. Tady máme bazén s haslinami samozřejmě. Zde, no. Tady projdem. Velké ryby. Takže tady v jezírku. Tady je to přírodní farma. Pěstují si sami všechno. Ryba. Zdraví. Trochu mi je kouzený. Verunko. Koupila jsi něco kapříku? Co myslíš? Jsi tak... Po schodoch, po schodoch. Tak ale nesmíš to tu na takém kusku sušit. Máš kluč? Čuk, čuk. Ty nemáš kluč? Nemám kňučík. Konec filmu, konec vysílání.